Už. Zdarek svině, dámy a pánové, vítám vás u dalšího Motherfucker tréninkového videa. Dnes je neděle, nevím, kdy ty videa vydáváte, nepodstatné. Máme den po posledním prasečáku před soutěží. Jak já, tak tady Petín Glutamin. Oba dva jdeme na ty stejné soutěže. 5. listopadu, 11. a 12. Oba dva budeme soutěžit. Na těch samých soutěžích, akorát tedy on v kategorii do 23 let, já na 23, protože já jsem starý kokot, on je mladý kokot. A hele, nebudeme zdržovat, jdeme na to. Dnes nás čekají záda a bicák. No a vzhledem k tomu, že jsme včera měli prasečák, tak je tohle asi i dobrá chvíle na to natočit tréninkový video, protože alespoň trošku máme energii, jo. Přece jenom oba dva, už jsme teďka v sacharidových vlnách, oba dva prostě s tím tak nějak bojujeme, válčíme, ale o tom to je. A tréninky před soutěží jsou vždycky ty nejbolestivější, nejhorší, ale svým způsobem i ty nejlepší. Jo? Přijdu? Ne, dobrý. Takže jsme to plus minus vymysleli tak, že půjdeme z hyby, pak stahování kladky, pak tam dáme těžší vesla, těžší přitahy, možná něco na dokopání a bicáka. Úplně na koncu posing, twisting, a bloučil. Takže jdeme na to. Co nejširší ucho. Úplně na kraju výčky. A jdeme. Tak strašná výhoda potom především na cukrování. Se fakt jako cítím dobře. Sice jsem teda spalil asi 4 hodiny. Ale fakt se cítím dobře. 4x to půjdem? Jo. Nelejte v tom nic jiného, to je prostě machrování, že si dám tričko a budu cvičit bez trička, ale ať to nevidět, protože formu mám teďka nejlepší, co jsem kdy měl. Samozřejmě. Já jsem jako svou formu. Ono už je pěkně vidět, jak to pracuje. To samozřejmě vyžijem, protože fotky beru hodně. Právě z videí, to prostě zastavím, stříhnu tu vole a se repes. Už já mám trošku na pokrytí chodku z toho včerejška. Můžu se podívat. Steroidový bápor. Já si tady. Samozřejmě ho vypoukávám, vypoukli. Co bolí, to roste, že ano? Jinak, i když Peťa jde taky na soutěž jako já, jdeme na stejné soutěže, vlastně si úplně kompletně stejný, já vám říkám, on jde do 23 let, já na 23, tak i přesto nemáme úplně stejný styl videoníčku. Trénink ano, trénink máme úplně stejný, ale máme rozdíly v kardiu. Hop! Máme rozdíly v kardiu, máme rozdíly v samotném jídelníčku. Máme tam zkrátka
trošičku jinak upravený, protože to, co dává Pyros mě, styl jídelníčku, hraní kardio a tak dál, to by se třeba nehodilo pro Peťu, takže jenom chci říct, že i takhle třeba to máme oba dva trošičku jinak. Tak a naposled já už si dám trošku uši ucho, abych to zvládl. Peťa jede teďka druhý týden, že? Jo. Já už čtvrtý, jo. Tak pojď, pojď na posled, jo. To je ono. To je ono. Jdeš to na posled. Hop! Kompost. Kompost pelikános, tak. Kompost. Kompost. A ten? Počkej, co mi to? Vitrocel. Vitrocel. Naše tajná přísada, vole, do diety Vitrocel. Lidi, já jsem to původně nechtěl do té kamery říkat, ale my tu formu budujeme na Vitrocelu, vole. Nechtěl jsem to tajemství prozrazovat, ale že jste to ví, tak prostě lidi Vitrocel, vole. Můžeme si to už jak to bude? Jo, samozřejmě. Kde co, já jsem zvyklý? Já jsem zvyklý kluce na ústní věci, takže vlastně proto. V pohodě. Tak to tam prskně jde. Profesionálu i u profiku, jak to jedou, sedíjou a jsou úplně takhle zaklonění, vyprsení. Hele, i to má něco pro sebe, neříkám, že ne. Vždy je potřeba si uvědomit, že alternativ u jakékoliv cviku je strašně moc. Vidět, když mám dva dny za sebou po stovce a třetí den jdu cvičit, vole. Mrtvej, vole. Tam dělá problémy stát, vole. Naše volba. To je ono. Hop. Perfektní. Fuh.
slyšel, tak to prasklo, ty vláďo. Ty vole, solový volák najedou, vole. To je ten nitrocel. Tak teď po třetí naposled, pak půjdeme dvakrát za. Pak tam dáme těžší vesla. A podobně. Tak, za nitrocel. Tohle bude nitrocelovský trénink. Mě nás to napadlo, že to tam dělal dělí. Aspoň tisíc a jednu noc. Čo bolí, to se z lesa ozývá. A pak se ukouterme. Přesně tak, darovaným úplně. Tak jdem. Hop. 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 Jdeme. Hop, ještě čtyři. Jeden. Dva. Tři. A čtvrtej, perfektní. Super. Já už tam přehodím nějak, budeme dneska dvakrát za. Jak dámy a pánové, kdo jste milovníci her, počítačových, konzolových her, podívejte se na Facebooku, na stránku Carlos Benda Games and Movie. A mám tam událost nejlepší Assassin v CZ. Je to na hru Assassin's Creed Origin, která že teďka vychází. Bude vycházet, nebo vychází už. A můžeme tam dávat challenge, kdo bude mít toho nejlepšího hašašína, asasína. Který bude nejlepší, nejsilnější. Tak a který hráč ho nejlíp vytuní. Už to má hodně velký RPG prvky, ten nový asasín. Spoustu equipů, pičovin. Je to od Ubisoftu, takže to bude pay to win, klasika. A teď jdeme cvičit. Církve, tak má, vole, strange plus 15. Dobře, já ho píšu. Jo. Má kolem sebe, vole, píšu nějakou magic euru, vole, magic auru, vole, strange plus 15. Ten trénink je úplně o ničem jiným dneska. Než celý ten měsíc jsem budu hrát. Jak je to přík? Moje luxusné. A včera to bude ještě luxusnější. Tak, bude peťulák, sněhulák naposled, pak tam dáme vesla. Vlastně teďka. Čau. Vršek za panečko, tam dáme všechno. To je zlo. Tak, musíme se tady vedle. Je to Yes.
tam skáče. Nevíte, co tam poskakuje. Ale jo. Tak jdeme na to, nebudeme zdržovat. Čtyřikrát budem. Pojďme. Žádná divočina. Tak pojď. Pojď. Nebo. Všechno nebo nic. Stejně prdel, že ten třeba pohled tygra? Teďka jasný, nebo no jasný pohled tygra. Tak jako super všechno, ale takový ti, co opravdu na to koukají třeba jen, že je to baví rekreačně nebo nezná, co si řeknu, bylo ty, ty tu vypadá, ty čužil na to s tamto. A pravda je taková, že třeba ten pocit, jako nás, že ty pocity jsou nejhorší, jo. Člověk se fakt nejcítí, když je zalitej pěkně, nebo když má tu energiu nažranej. Ale kdy to vypadá nejlíp, to samozřejmě každýho věc, no, ale musíte posoudit sami, ale čudy na to není. Tak, jdem. Jo, na holku. Když to umývá opět, protože jsme to vysává na trénink. Samozřejmě, přísné dietě, vždycky, co jde první do hajzlu, tak je energie. Člověk má sílu na začátku OK, a to jde hodně rychle pryč. Tělo nemá z čeho brát. Jo? Tělo bere energii při tréninku. Cukru z toho, a když nic není, no tak pičič. Máš rande na dnešní ráno. Trošku přehrál ty emoce teďka. Tak, teďka půjdeme na posed, pak půjdeme jednou a na posled zhruba koulou asi. Půjdeme dál. Vypadá to dobře pět, jestli vám vyhledovat. Vypadá to vtipně, jestli vám vyhledovat. Mafiánka. Tak. Dám je s kosou. Jo, něco jsem četl na Facebooku, ne článek, ale někdo se dělá jako nadpis videa. Ty vole, teďka vypadá jak šestky, vole, tak už pad nemají mít, ale jako poslední. Úplně jako poslední kulturistí, že se zákon se lidě, pozorka. Tak, jako naposledy, půjdeme jenom dál. Hop. Perfektní. Šup. Tak dámy a pánové, mohli jste vidět první část tréninkového videa, kde jsme tak nějak dostali záda.
na sledujícím videu budete moci vidět, jak to nějak dokopeme, jak to nějak dobouráme a jo, jo. Takže sledujte, koukejte se dál a mějte se. Ahoj.